Čekali jsme, že ten hype kolem toho bude takhle velký. Byli jsme ve čtyři a on teda ještě všechno vymý, do vymýšlel, ale hnalo mě to jako dopředu. První volno jsem měl po 68-70 dní, co jsem měl jako 16, já nevím, 17. No. A říkal, no, protože by ti tam přišli Turci s mačetama, to by bylo jednoduché. A to mám prostě jako jiný, no, já říkám, já nebudu jako nejlepší podnikatel, jsem kluk, co dělá prostě kebab. Tak, Filip Urban, Zakladatel restaurací Gemíze Corner Kebab, nejoblíbenější a nejchutnější kebab v Praze, je to tak? Může tak být. Je to restaurace, kde se pravidelně tvoří až 20-metrové fronty po celý rok. Jaký je to pocit, když ti vychází to, co jsi si přál? Tak je to skvělý pocit, ale jako nikdy jsem to nepočítal, že to takhle jako bude. Říkali jsme si, že jednoho dne by se to třeba mohlo stát, ale nečekali jsme si, že ten hype kolem toho bude takhle velký. A tak rychle, že běžně jako restaurace to trvá dva, tři, čtyři roky, než se to jako, nebo dva roky, než se dostane jako do kladných čísel. A... Jak dlouho to trvalo vám? Já jsem jako šílenec, takže nám to trvalo hned, jo? že odmakám si všechno sám, takže jako spíš moje vejplata nebyla adekvátní k tomu, kolik jsem tam byl hodin, jo? Mm -hmm. že jsme to neřešili s kolegou, vlastně jsme dva a no, mu říkám tichý společník, ale prostě on řeší teďka určitě jako jiné věci, ale s gastronomí neměl nic takového společného, takže my jsme jako teoreticky nebyli nikdy v minusu. možná první měsíc, kdy jsme zaplatili nějaký jako nájem, a, mm -hmm. ale myslím si, že ani to ne, protože máme kolem sebe spoustu kamarádů, že kolega zase se nudil, volával, přijďte, přijďte, přijďte a otevírali jsme úplně šíleně v pět, v 6 večer, prostě jenom na večer kolem těch žlutých lázní a, Stali tam kamarádi, pomalu se nabalovali lidi, no. takže jako nebylo to nikdy minusový. Nikdy jsme ne, jako neotevírali restauraci, kde najednou musí být čtyři číšníci, čtyři kuchaři a pak bychom se dostávali do toho, že, že to je minusový, že ty lidi nechodějí. Jak dlouho vám to trvalo, teda jako vydělat ty první, první, peníze? Už po tom prvním měsíci jste byli v zisku, jo? No, jako v zisku jsme byli, jako že, že každý protože nakoupíte suroviny, nebo nakoupili jsme suroviny a ty jsme vždycky jako prodali, nebo se prostě, nebo halumy vám vydrží do druhého dne, takže my nemáme nikdy, nebo neříkám nikdy, je malý pravděpodobnost toho, co my vyhazujeme oproti jiným jako restauracím. Mm -hmm. jo? Ž, že, že my to točíme furt jako dokola prostě. Takže kvůli tomu nám i dochází to maso, protože než abych ho radši večer vyhodil, tak pro mě je jako lepší, když těch stovky kuřat prostě umírá, jako aby je někdo sně, tak prostě aby to jako by nezbylo pro ty lidi spíš, než aby jsme ho večer museli vyhazovat, protože do druhého ne to nejde jako skladovat. No jak je možný, že prostě hnedka takhle od prvních dní jste vydělávali? Vám si jako otevřeš stánek, no, stánek ne, ne, prostě no, s kebabem a jak tam ty lidi přijdou kort na takovém méně frekventovaném místě. No jako právě, je... že tohle, takhle, já když jsem hledal jako inzeráty, no. já jsem už předtím jako by jsem hledal jako jiný koncept a, a, a k tomu bych se asi dostal pak, ale to místo bylo dobrý, tam to je obrovská prostě magistrála, když to řeknu, jako by prostě MHD, kde ty lidi z té Brumlovky nebo z té Budějovický, kde je spoustu kanceláří, se táhnou dolů a pak se to větví do toho centra a nebo nemusí jezdit metrem a do těch modřan. Je to velká spojka. Buď se, že jezdí zadem přes Kačerov, nebo se jezdí potom na břeží. No. Takže já jsem tam stál s tím realitním makléřem a chodilo tam jako spousta lidí. Já jsem taky říkal, je to boudu, já chci, jsme byli na pár prohlídkách, kde že to je kamenný, že aby na lidi nepršelo, že prostě stánek jako nechci, nebo, jako nelíbilo se mi to tolik, ale pak když kdy jsem to hledal dva, já nevím, dva měsíce, tak říkal, tohle to, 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 to je vybavený, nemusíme dělat kolaudaci, nemusíme dělat prostě spoustu věcí, Má to, to nemusíme skánět to gastrozařízení, je to tam, on samozřejmě za měsíce všechno jako vyměnilo, protože nic z toho nefungovalo a tak dále, Mm -hmm. Ale ty lidi tam prostě proudili, no. Ale říkám, no, začátku je prostě mít spoustu kamarádů, kteří chodí každý den a chodí tam tak jako trošku felit a, a, dát si pivo a, a, to, no. Takže každý den přišla, nevím, 20, 30 prostě kamarádů a jako ono to pomůže. A pár lidí, se, když ty lidi tam stojí, tak prostě je to takový, to, ano, se to, říkám, to to no, je takový no, trik, že jo? No, no přitáhne to ty lidi. Prostě ta fronta evokuje v to, jako že ty lidi tam jsou, že ano. to je, asi je dobrý, jako. Mm -hmm, je, ty lidi by tam vlastně jako nestály, jako jen tak. Takže ale říkám, no pak přišel pán a říká, vy to máte jako vedlejší práce, říkám, ne, ne, ne tak proč otevíráte ještě dne? no protože jako nemám na to lidi, že jo, kdybych měl jako ty lidi a platil je, tak bych se dostal do toho mínusu ale otevíral bych těch 12. takže jo, jo. pro nás první měsíc myslím tak bylo vlastně, že, že jsme otevírali jednou ve čtyři. Chtěl jsem čím dřív, tím líp, ale mm -hmm. jako nepodařilo se mi to, protože jsem nechtěl takhle mít ty lidi navíc. Samozřejmě po měsíci už jsme vzali jednoho člověka, po dalším měsíci jsme vzali dalšího člověka, a takhle to pomalu jako rostlo ta firma. Jako prostě začínáte, jak kdybyste hrál nějakou hru na počítači a jste sám a najednou jste dva, tři a jenom jako pomalu tak jako nabíráte ty lidi a stavíte si jako tu svoji firmu. Nebo takhle jsem to bral na začátku. Řekni mi úplně ten začátek. Ty jsi vlastně studoval architekturu, že jo? Pak jsi, tu si tu z odešel, šel si pracovat na nějaký brigády do no. rohlíku, kde si pracoval 16 no, hodin denně. No, já jsem tam měl jako, jako v obdobíčko, kdy jsem pracoval po stavbách a, a různý věci. Hodně jsem maloval jako by byty, to, to prostě za dobrý peníze. A pak jsem hodně jako jezdil do toho Berlína kvůli jako graffiti, a kvůli takovým mm -hmm, různým mm -hmm. věcem, tak jsem prostě jako cestoval po té Evropě, ale ten Berlín je mi prostě jako nejbližší. Mm -hmm. Jednak vůči tomu graffiti, a jed jednak vůči jako prostě i tomu jídlu, no. Tak to, to se mi prostě hrozně líbilo. Pak jsem se nějak jako vracel a pak jsem si říkal, jako, že už bych měl mít jako nějaké jako normálnější jako práci. No práce. Tak, tak Kolik jsem... ti bylo let? To už mi bylo 24, no. Mm -hmm, ale říkám, mm -hmm. no tři roky jsem prostě jako žil tak prostě tak. – Spontánně, spod, prostě hodně spod, spod, ho, co bylo, kamarádi a tak. – No, přesně tak, jakože opravdu volný jako život, že to takhle jako mm -hmm, kdybych mm -hmm. nepřišel do té práce tak jsem mohl přijít druhý den, mohl jsem přijít večer, vymaloval jsem prostě by, dostal jsem za místnost prostě peníze, protože to byla zase kamarádová jako firma mm -hmm. a, a on se jako nezlobil, jenom byl šťastný, jestli teda mu to někdo udělá, nebo jestli má sehnat někoho jako jinýho. – Kolik jsi tak vydělával v té době pro představu? 30 tisíc, no. Okolo 30 tisíc, no. takový průměrný příjem. Ne? No, něco okay. takového. A pak přišel ten nápad prostě udělat kebab, jo? Nápad s kebabem úplně nepřiš, nepřišel. On to takhle, já jsem právě měl jako grafity kamarády, jako hodně, tak a pak jsem měl takovou druhou partu lidí, s kterými jsem jako by vyrůstal, nebo zjedním jsem vyrůstal, a ten, ten právě jako by má vystudovaný kuchaře, ten mi dělal garanta jako by na stánek. Mm -hmm. a či člověk nemůže začít podnikat takovou gastronomii, pokud nemá jako garanta, jo, pokud tenhle není svobodu a, a tak dále. A, a tahle parta byla jako kuchaři a už jsem měl jako, to už byla delší, bylo delší, 21 jsem měl nabídku, jako, že vydělám nějaký peníze a, hmm. a otevřeme nějaký, že tady kamarád, který vaří Ondra, prostě bude já kuchaře, tady mám číšníka, tady mám na bar a budu to, já budu taková ta holka prostě pro všechno a, hmm. a tady ještě jednou kuchaře. A už jsem si tak jako říkal, musíme vydělat ty peníze jako společně, aby mít tu jako společnou jako restauraci, jsem si jako říkal, nebo to, to, to mě jako napadlo někdy. Prostě jste se o tom bavili takhle. No, úplně, no tak nadhazoval jsem to hmm. jako téma. Hmm. Mm -hmm. jako, že, že, bychom jako třeba jednou mohli a to, nebo jsem, nevím, jestli už jsem to přesně jako nadhazoval, nebo jestli jsem to byl jako v mý hlavě. A no pak jako čas samozřejmě tak, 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 no a pak v tom Berlíně na první jídlo, který mě vzali, tak bylo jako kofte, což je mletý jehněčí, prostě v tureckém chlebu, v Ekmeku, je tam jenom prostě bílá řetké frajče, Uh, rukola a červená cibule. No a hrozně jsem se do toho zamiloval. Říkám, děti, to je hrozně jako jednoduchý. a v tu dobu to stálo 5 euro. No, 5 euro, normální, mm -hmm. velký, myslím, 7 euro, ale je tam jenom jako dvojnásobné množství masa. A což je 125 korun, to bylo v té době mm -hmm. prostě jako levný jídlo, že když tady jsem vyšel na, na burger, tak stál stejně 150, ještě furt stál 150, teď stojí 250. Mm -hmm. A tak to jsem si zamiloval a pak jsme obcházeli, nah, já my tě tady prostě jakoby na další kebab a tady jsme dávali šavarmu a tady tohle a všechno bylo jako levný, protože ve ráno jsme se probudili a uh, už jdeme do krámu a pak jenom prostě čtyři kajzerky, euro, Pomazánka, další euro, tady něco, pití, tohle, to, no a pak to stejně vycházelo, stejně jak ten kebab, jo. Uhum, tak, uhum. Tako, tady nebudu nic dělat, tam si teplý jídlo a mám to za stejný peníze. No a tebe lákalo jako to gastro, to vaření, nebo podnikání, jako vydělat si peníze nějaký? Uh, Co byl ten motiv tam? Ty jsi chtěl dělat takhle, tě, vaření, já, nebo? Uh, ne, va, vařit jako úplně <ký> ne. Pro mě bylo, uh, abych ne, nepracoval pro žádný korporát. Uhum. Že prostě jako, že, že jsem chtěl být jako, mít svůj, svůj vlastní čas. Jo, toto myšlenka a vize toho, jo. Mm -hmm. že, že prostě budu prostě s to, nikdo nade mnou nebude, nikdo mi nic říkat jako nebude. A v tom rohlíku taky nikdo, to se dělá prostě na živnostiach a, nikdo na mě nezval, jako, že jdeš pozdě, nebo, nebo jako, byly nějaké jako pravidla, které se dodržovaly, ale nebylo, jako, že samozřejmě pozdní příchod, mm -hmm. věci se tam jako hrozně řešila. Ale nebyla nade mnou ta ruka, jako, že někdo tady to děláš blbě, tohle z to, tlice, to, tlice, chybí, to, tlice, to tam, jako někdo řekl, prostě se jde jenom s nákupem, odnese se a to. No, takže já jsem chtěl celý život, jsem si říkal, nebudu pro nikoho pracovat. Jako nebyla to vidiná jako peněz, ale být jako samostatný a pak se to třeba jednou prostě stane, mm -hmm, jo? Mm -hmm. že se jako musí makat, makat a pak se jednoho dne třeba nebude muset pracovat. Nebo to, mm -hmm, to máme mm -hmm, jako fůl, mm -hmm, ale ono to tak jako není. On člověk jako pak má tu vizi dál a chce růst dál. Takže nějaký stánek byl prostě ta tvoje první volba. Viděl jsi to jako no. nejjednodušší možnost prostě no. nebo něco, co ti bylo nejbližší? Přesně tak, no. OK. A pak jste teda vymysleli kebab. Pak jsem vymyslel kebá, že týka, kebab. Že Že, no, že to bude kebab. No, vlastně, protože on už jako kolega říkal s tím koftá, tak tam udělej třeba k tomu kebab. Říkám, kebab, to je tady všude, jako, to tak jako roste. No a pak jsem se nějak jako tak že říkám, jo, jak tak bychom to mohli udělat, tohle listo, a pak jsme jak začali jako jezdit jako víc zase jako do Berlína a jako by ochutnávat ještě jako víc těch kebabů, jako že jsem začal, že předtím jsem chodil na kebab a jsem, že tady je jako dobrý, tady je taky dobrý, že tam je to je je hrozně moc, nejede člověk přes půlku Berlína, kolik kebab, protože každá čtvrt má jako kebab, jako mm. který je krutej. Takže prostě už začal takový ten aktivní průzkum toho trhu, co jak No, přesně tak. A to jsme jenom jako jezdili, okoukávali a koukali na etikety, chodili do tureckých obchodů a tak dále. No takže jsme to jako takto. Hodně jsme jako jeli YouTube a různý arabský videa prostě jenom v turečtině, že jsme nerozuměli tomu nic. Turecký recepty a a jenom člověk dá ctrl c, ctrl do Google Translate a s arabštiny mu to vede do češtiny. A jedno jestli to je napsané jako formálně ne, je tam prostě napsáno víc cebule, cuketa, nevím, prostě, jo, když to... A to bylo s tím tvým prvním společníkem takovým, jo? Uh, Ne, to je... Společník ten vůbec nemá v tom nemá v tomhle stop, mm -hmm. protože ten neumí vařit nic, ten prostě, to mám prvního kamaráda jako kuchaře, který v té době vedl svůj prostě, nebo ne svůj restauraci, ale vedl jednu restauraci jako za Prahou, a, a ten to se mnou pomá pomáhal jako vymýšlet, protože mm -hmm. o víkendu měli svatby a nějak pondělí, úterý měli jako volno, takže blízký mm -hmm. kamarád, jsme dělali u mě na bytě a já jezdil půlku dne uh, tady po nějakých kebabech a po různých takových jako um, izraelských pekařství a bral jsem tuhle housku, tuhle housku, tuhle housku. A tuhle placku, tuhle placku a doma jsme to tak dělali na pánvi a míchali vomáčky. omáčky a poprvé jsme šli prostě do Alberta a no, udělali pálivou A on je jako hrozně šikovný kuchař, že prostě všechny ty recepty vymyslel on, mm -hmm, jo? že mm -hmm. celý vlastně marinádu, prostě všechno, mm -hmm. domácí to má, všechno prostě jako vymyslel jeden kluk, který prostě mm -hmm. na tohle jako prostě experta má ty chuťový buňky jako naprosto jako úžasný. Mm -hmm. no, tak, takže šel do Alberta, něco jsme tam naházeli a vymyslel palivu vomáčku, která se jako lehce přeupravila z Alberta, jo, z těch prostě pár věcí, co tam jako bylo. No, tak to už bylo prostě daný rozhodnutí, že budeš dělat, no, že no, budeš dělat kebab a no, už, už to jste na tom pracovali. To, jako to už bylo v období, kdy jsi na tom vyloženě aktivně no, no, pracoval. No, no. OK, tak jste vymýšleli receptury, no. doma jste to vařili. V malý garzonce, no, seděli jsme na gauči a vedle byla rovnou jako kuchyňská linka koupil jsem se nějaký kontaktní grill, který jako, ono to nemá takový výkon na tom maso, takže úplně jsme říkali, jo, to a jaký to bude pak vlastně z toho grilu, a no, že jsme nenakoupili ty věci a ne, jako nevymýšleli to jako rovnou, jak bych to řekl, jako v té mm -hmm. kuchyni, ale prostě doma na běžných spotřebičích, no. Jak dlouho to trvalo, tohle to takový období toho rozkoukávání se? Dva měsíce, no. Dva měsíce jste pracovali na tom mídle. No, ale nebylo to jako, že bychom pracovali každý den. Bylo to, jasně, já jsem tak jako dva dny z práce, nebo kdy on měl volno, ještě jsem mu nabral, ah, tak už stáváš. A jo, a jo, tak já už teda jdu, jak jsem mu nabral autem, měli jsme prostě tohle z toho, jak jsme to veřeli. No, takhle to nějak bude, on je takový hodně volno myšlenkářské jako na, na, tyhle věci, že úplně není to jako děmeč, že co má přesně všechno jo, jako nalajnovaného, to vůbec. Takže vždycky úplně pojď, pojď, no a jako vždycky to jako všechno prostě vymyslel a všechno vždycky dopadlo dobře. No. Mm -hmm. Pak jsme mm -hmm. páká do Berlína, šli jsme tady, šli jsme tady, jeli jsme tam prostě na noc, nebo na jednu noc jsme tam spali, obešli jsme nevím, osm kebabů, co byly prostě jako zajímavý a, a ze všeho jsme si byli nějaké jako inspirace, je to hodně o tom jako koukat, co tam je za ty jako produkty a tak dále, nebo za, co je za ty suroviny a jako člověk to jako okouká prostě, mm -hmm. jenom jenom myslím být líný no. Co na tom bylo nejsložitější na toto vymýšlet? Jídla. To není otázka no mě, to já nevymyslel jako jo, nic, jo. já jenom radil, jako hele, je tam tohle, je tam tohle, je tam tohle a pak mm -hmm. jako dělá se to tak a dělá se to tak, mm -hmm. jo, ale jako, podle mě on by řekl, že na tom nebylo nic těžkého. Po těch dvou měsících vy už jste měli hotový jídelníček, nějaký rovnou, rovnou jako recepty, nebo to se ještě ladilo pak dál? Ne, to už se jako, jako pomalu se to vždycky jako upgradeovalo, ale jako věděli jsme nějaký věci, že prostě bylinková bude se, se ast, prostě pastou, protože takhle to dělají u Mustafy jako. Aha, ale zase, aha. Jestli, jestli tam dávají čerstvý bylinky, oni tam dávají sušený prostě bylinky. A, a, a takhle jsme si to nějak jako jako házeli. Věděli jsme, že bude prostě česneková, že bude pálivá a že bude prostě bylinková, prostě s To byl prostě základ, prostě takový jako OG, prostě kombinace jako omáček, no. to to rozebírali ty jejich kebaby a prostě jste to rozkládali no, na suroviny. ne, síroviny. to jsme jako nedělali, no jsme to no. jako prostě no, jedli, no, jedli a no, no, no. pak byl jeden kebab prostě a ten tam měl meníčko a bylo tam napsané, že v to prostě v tom má jako tohle, tohle jako al ne alergeny, ale jako co v tom plus minus mm -hmm. je, ale nebo tam nějaký jako složení. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže jsme si řekli, jo, dobrý je tam tohle, tohle a, a říkám, no pak pak člověk musí koukat těma očima si říkám, co, říkat, co, co, co do toho tam jako lejou, no po půl roce jsem zjistil, že to je granátový jablko a že to někdo tak dělá že se to dá se na prostě jako v Německu. No. Mm -hmm. Fakt, že to, že to jde radová, že i jsem, a je to takhle o tom hodně jako by prostě koukal. A když jsem chytnul tu berlínskou pekárnu, tak to taky bylo prostě úplně největší náhoda, že prostě zrovna tam vytáhl prostě Fred jako Durumy prostě ve obalu a bylo tam jako jejich logo prostě té pekárny. No. Tak si to zapamatoval tak jsem to, nebo vyfotil? Tak jsi, no, to ani, co bych ani nefotil, to už by mi jako hnál podle mě. Tak jsem si to zapamatoval, já jsem si to napsal, pak jsem šel za kamarádem a říkal, že mě to nic nenajde. On, no, asi no, byl by nemáš tam přelaskovaný jako, a, myslím, A nebo E teďka. Mm -hmm. a, no, tak jsem to napsal, vyšlo to, zavodla tam jeho buchta, která umí plynula německy a, domluvila. a domluvila prostě takový biznis jako s Berlínem, no. Co následovalo dál? Měli jsme recepty, měli jako prostor, už jsme taky jako, ten už byl nějak na cestě, tam už jsme byli jako před jako smlouvy, a... Takže to jste dělali souběžně, souběžně, no, sou, souběžně jste dělali souběžně, recepty, no. souběžně jste vybírali kde. No, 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 že, že to bylo jednou, že to takhle uvaříme si to, pak teda, že jako jo, pak teda, no, pak jsme našli prostor, pak jsem pracoval na prostoru, trošku se pracoval na receptech a pak se to tak jako otevřelo, no. Ale pamatuju si, že první den, že jsme řekli, že budeme otevírat, já nevím, prostě ve dvě, otevírali jsme ve čtyři a on teda ještě všechno vymej, dovymýšlel, jako ty z těch mm. receptů. A ještě tam dáme tohle, ještě tam dáme tohle. Jel do makra, házel mi to takhle jenom do toho vozejku a neřešilo. On je tak prostě takový kuchař, že otevře lednici a vám z toho skvělé jídlo. No. Kolik jste měli na začátek peněz? S čím jste pracovali? Každý měl tak půl milionu s tím společníkem. Nebo celé... teda on měl jako víc, on měl nějakou jako finanční jako rezervu, že že, že, že kdyby byl jako prů, tak, tak, by jako do co toho, do toho něco jako pumpnulo nebo něco by tam jako třeba přidal. Samozřejmě jako každý má jakou rodinu a nějaký jako další peníze, který to, ale tady se bavíme čistě jako o svých financích. Protože tam, tam šlo, nebo takhle, já měl nebo ne paniku, ale prostě, že to nebude fungovat a že vyhodím prostě jako milion. Mm -hmm. A úplně se mi to jako nechtělo, já jsem takový, jako prostě v židách, skrblík, to je jedno, jo, a prostě jako materialista, tak jsem si říkal, no to jsem jako prostě nechce jako vyhodit jako milion, nebo dát do toho všechny peníze. Tak si říkám, Tondovi, já už jsem mu to předtím nabídl s tím kofte, jako jestli do toho nechce jít, tak jsem mu to jako nabít. A on jo, a říkám, já tě budu potřebovat jenom na kasu, já si všechno ostatní jako udělám mm -hmm. sám, abych jako neměl nervy a to, že jsem dost cholerický a tak dále. A... Tak právě, tak jako byla nejistota toho, že prostě ani já bych nikdy nešel do banky, nepůjčil si 10 milionů a pak bych 10 milionů musel jako dlužit a nebo mít ten pocit toho, že to nebude fungovat. Mm -hmm. To bych měl jako, ne stres, ale prostě mě by to vadilo, jako ani představa toho, že bychom si s Tondou někde půjčili nějaký peníze, teda kromě kdyby to nebyla rodina, tak jako pro mě přesto nejde vlak. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, že prostě nebudu jako dlužit nějaký bance nebo někomu ještě dávat úroky. a Aby ti někdo pak. nedržel pod krkem. No, prostě, to, jako, to se mi jako nelíbí, prostě lepší si na to vydělat sám a prostě pak to, nebo samozřejmě může člověk žádat jako rodinu, no. Mm -hmm. No, tak jste měl milion. No. A museli jste se vejít do toho vybavení, že jo? Co... No tak jako měli jsme plus minus jako milion, ale věděli jsme, že za ten stánek prostě byl odstupný nějakých... 650 tisíc, kolega. 650 tisíc za ten stánek odstupný, jo? No, Fakt? s vybavením, no. A bylo to úplně vybavený pro vás, nebo... Jako bylo, ale jako říkám, ty věci se všechny jako rozpadly a, a, a jako tak řekl jsem si, že nikdy už nebudu brát nic po jako Bulharech, Turcích a to, ta rumunská dopadla stejně a přijdete tam prostě s partou lidí a čtyři dny to jenom jako méte. Mm -hmm. Všude mm -hmm. na, na totální nános voleje, prach, mm -hmm. vím, že tam byl vzadu mrazák, jsme ho otevřeli, tam byl až nějaký smradlavý, maso, že byl vypnutý, úplně no šílený, jakože prostě ty moc neřeší jako hygienu. Mm -hmm. Takže, takže tam byli, no, takže 650 tisíc jsem to ukecal, protože já nejsem takovýhle obchodní, tak ten to hned usmlouval jako na 600 a pak jsme koupili nějaký věci, grafika se udělala, aby to tak jako vypadalo prostě, aby to nevypadalo každý ten kebab, co má prostě plameny a a ty prostě tak to je, to je jako hrozný, jo, aby to mělo jako nějakou prostě úroveň a to, takže to jsme se jako vešli, no, do toho milionu, myslím, v pohodě, ještě nám bylo třeba 100 tisíc, no? ně, něco takový, já si to jako přesně nepamatuju, já jo. zase jako neřeším, uh, nebo ne, že by každý měl 500 tisíc a úplně přes to jako nejde, jo? každý měl víc na tom účtě, ale vím, že jsme se do toho vešli, do toho milionu a nechci jako říkat, že to bylo přesně 895. Ale jak prostě může normální člověk jako začít tak s takovýmhle podnikáním. Prostě je spoustu podle mě mladých lidí třeba, který by si chtěli objednat, uh, zařídit nějaký stánek nebo prostě začít vařit, dělat svoji restauraci, ale mě ty vstupní náklady přijdou hrozně vysoký. No jak, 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 by za, jak, kdyby byl prostě nějaký kluk, který prostě chce něco rozjet svýho, co, jako co jak začne? Kolik potřebuje? No, podle toho, co bude jako dělat. no To jako takhle. Já mám jako kamarády, který zase v obchodu jako staniska a tam se dá začít jednoduše koupí si domů jako ano. jedny a pomalu, jako ano. To, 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 pomalu to jako točí a jde to nahoru, nahoru, ano, a při, ale přidává. Ale nemusí mít jako prostor na začátku, nemusí nic, můžete to jako online a, a tak dále. To gastronomie je zase výhoda, že to může dělat každý že tam nepotřebuje mít někdo nějakou chemickou školu nebo něco, nemusí tomu tolik rozumět, jako že to může doma zkoušet a, tak dále. Ale zase jsou jako vyšší náklady a Kolega ten, te něco zdědil, ten to měl jednodušší, no a já jsem si pak řekl v tom rohlíku, že vlastně tam byla i možnost toho, jako že, že, bych mohl jezdit jako víc dní, Že, tam byly i bonusy, pojďte někdo jezdit tenhle ten den, že nemají lidi, že dáme 500 navíc, no, tak jako moc nebyl, nebo pak už jo, že první třeba 2-3 měsíce jsem se rozkoukával nechtěl jsem tolik jezdit, chtěl jsem furt mít volno, ale pak jsem si řekl, že, že jako musím, a nebo že, že, musím, že to chci mít, prostě mít, tak jsem jezdil prostě od rána do večera, že, že ne takový, že jsem si dal v oběd, a, ale prostě furt, jakože non stop, non stop, non stop, až jsem byl poslední kolečko, takže jsem fakt, mě pak dal jakou snědu, která byla od 6 od rána do 9, no. tak jsem někdy pak říkal, tak udělám ještě pátý mm. kolečko a, a, šel jsem domů za 4, za, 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 a tisíce. Takže se prostě kousnout a prostě ty prachy vydělat no, nadřídce chvíli. A... Není to zase pro každýho. Já mám třeba přítelkyně a to, to prostě vyřekla, jako, že to dělat nebude. Máme spoustu kamarádů, který prostě mají osmičku a to je pro mě konec. Já chci mít pak nějaký sport prostě dělat a, a jako nechci to mít. Jo? Že člověk musí jako by mít ten hnací motor v sobě, a, a, aby to chtěl. Zároveň jako mám rád peníze, tak prostě vidí na toho, že prostě se dají udělat víc, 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 tak to, to mě jako, nechci říct motovovalo, ale hnalo mě to jako dopředu. Ale když chce někdo začít, tak hold prostě musí si vydělat nějaký peníze, no. musí zabrat... Asi nebo, tak, no. Nebo, nebo, prostě, nebo musí mít nějaké štěstí, prostě sehnat. že někdo přijde mm -hmm. a, a něco, nebo já nevím, jsou v oblasti IT teďka těch jako všech věcí, které já absolutně nerozumím a zase ty lidi s těma počítačem jako jsou dobrý nabídky práce a pak to taky může no. Mm -hmm. mm -hmm. Ale to je pro mě úplně španělská vesnice, mm -hmm. jako já, elektronika, já jako nejdeme vůbec k sobě. Jo jo, to jsem se neuvědomil, že vlastně začít Podnikat v gastro je těžší než, než ve obchodě, no. to je no. pravda, jako s těma teniskama, já jsem začal třeba na karavanech taky, prostě jeden no. karavan za 15 tisíc první, no a postupně sbíráš ty peníze, ale tady v tom máš tu první ne, velkou no, investice. Tady je první velká investice a pak se to <coughs> pomalu vrací. Měl jsi strach, když jsi do toho pustil půl milionu, který jsi si vydřel? No, jak, jak trošku jo, ale... Dů... Jako říkal jsem si zase že je to půl, že jsem ztratil teda jako já nevím, no, čtvrtě roku života prostě jako pracováním a ale není to tak hrozný, no. Prostě si do toho šel po hlavě no, a A tak jako, jako věřil jsem tomu. Prostě věřil říkal jsem tomu. si, že máme dobrý hlavně jsem si říkal, keba všichni to znají, že problém by byl s tím koftem, prostě mletý je hněčí, nikdo to nezná, jo? že je hrozně těžký přijít ještě jako s něčím novým mm -hmm. na trh. Mm -hmm. Co ty lidi neznají vůbec, a bude to dobrý, tak je to pro mě mnohem těžší. Kebab znají všichni, mm -hmm. jako, nebo zná to, já nevím, 90-80% prostě lidí to jako zná, když to vedou mm -hmm. jako z Prahy. A, ale prostě chybí tady ten, prostě ten Mercedes mezi Ten tady prostě díra na trhu, která tu nebyla. Mm -hmm. Tak teď se to pomalu asi zlepšuje, ale říkám, no prostě díra na trhu je to nejjednodušší, co může být. No. Dělal jsi no. nějaký propočty třeba, kolik to může vydělávat, nebo něco takového? Ne. Nikdy to t... nedělám. Pověz mi o tom prvním měsíci, o těch začátcích, když už se to otevřelo, rozjelo. No, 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 to rozjelo. No, klasicky, no, to bylo, jako nejhorší v období. Já jsem totiž jsem si docela, nebo v tom rohlíku jsem si říkal, že prostě jsem nezastavitelný a že prostě vím, jaký je to celý den prostě jako by makat prostě opravdu jako od rána do večera. Mm -hmm. A Tady to, bylo, tady to bylo ještě horší snad, tam nebylo volno, já myslím, že první volno jsem měl po 7, 68, 70 dní, co jsem měl jako 16, já nevím, 17, no, tak to bylo jako... Skoro tři měsíce prostě to... 16 bez volna. No, bez mm -hmm. volna, mm -hmm. tak to bylo jako pro mě to, ale měl jsem v sobě jako obrovský hnací motor, když jsem teďka byl na, na Rumunský a kolega zrovna vypadnul, nebo, do, a byl jsem tam 16 dní, t, ten stejný čas, tak už jsem si říkal, jak to na jeden den prostě jako zavřem, že už ten motor jako není až jako předtím byl mnohem větší v tom jako toho vize. Kolega tam furt hlásil jako z bokínka, nejlepší kebab, autentický kebab, jo, je to přijde hrozně kolo to čárství, ale... No, ale to musíš, že jo, jako... A, ale, ale on to jako uměl, no tak se no, paní to, třeba to, zastavila, no, pojďte ochutnat, a ona prostě přišla, no, je to takový jako, že, jako on umí líp prodávat, prostě, jo, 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 on je větší obchodník než já, jo, jsem takový jako prostě, tady tohle, tady tohle, musí to být přesně takhle a tak a tak. Kdy se tam začaly tvořit ty fronty? myslím, že to bylo až nějak v únoru nebo něco takového, tak přišel právě jako Lukáš je líkno, tak to bylo, jako, to bylo asi jako největší jako hype toho celého stánku, no nebo z toho, jako co tam bylo, že prostě byla zima a ta fronta stála jako daleko a nikdo to jako nechápal. No. A teď přišel covid a teď začali zavírat restaurační zařízení, všechno prostě bylo omezené. Ale furt tam bylo prostě to výdejní okýnko, kterými jsme byli jako furt, a ty ty lidi nás jako by znali. Tak a my úplně, no tak co budeme dělat, protože jsme vždycky jako makali tři, teďka tržba prostě odpovídala, jako, a že by tam byly jenom prostě jako dva, ale to bylo 14 dní a pak se to rozjelo, jako že extrémně, že prostě tam byla fronta, já nevím, jak kdyby se rozdávaly věci zadarmo, jo? pak byl nějaký aktivista, který tam i přes noc, protože my tam děláme jako, že v noci čistí kamarád, co čistí maso, plus holka, co krájela jako zelenina na tom stánku, a nevím, prostě tam někdy mezi třeba třetí až pátou ráno někdo tam přišel a namoval tam bílý čáry jakoby na zem, aby stály po těch dvou metrech, jo, a my jsme vůbec nevěděli, kdo to jako je. <laughs> Jo, že úplně nějaký aktivista, tohle to, jo, úplně šípe, jako šílený, jo, ale tata, pak ty lidi teda stály po těch dvou metrech, pak to skončilo, protože to nakreslili, já nevím, 20 metrů a pak zase jako stále dál fronta. Kolik to pak vydělávalo jako firma v, tom v tomhle tom období, dejme tomu měsíčně nebo ročně? Já vím jenom roční jako obrat podle toho plus minus jako co, ale já nevím v té v době, já nevím třeba 80 tisíc tržby byla denně, no. Já si to nedokážu představit, neměl no, jsem restauraci no, nikdy. Ne, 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 ale nevím. byla jako 80 tisíc tržba, no. Máš zhruba přehled, kdy jste vydělali ten první milion? Po jak, jak dlouho vám to trvalo? jako vím že, vím, že, se to stalo, ale jako já ani na ten účet jako nějak nekoukám, no. Já vím, že mi přijdou peníze, že jsem spokojený a jako, že, že to jako roste a... Takže ty nevíš prostě, jestli ne, vyděláte za rok 10 milionů nebo ja, 20 jako, milionů. No takhle, já si to jako, no tak to vím, že jako jsme nevydělali, no. jo? ale vím, že třeba když, jako teďka s tou rumunskou říkám, protože já si nepamatuju, mm -hmm. jak to bylo před dvěma rokama, pamatuju si ty důležitý jakoby okamžiky, ale tu, tu rumunskou prostě jsme se dostali na nějakou částku a teďka, co máme tu rumunskou otevřenou, tak jsme teďka s těma a počkat, tak už jsme zpátky, jako na tom, na čem jsme byli, než jsme zaplatili rumunskou. že rumunská už je zaplacená. Ale většina těch kuchařů, co mají podle ně restaurace, tak ty všichni říkají, že to nenávidí, to placení faktů, nemají rádi tohle, něco si spočítat a tak dále, že rádi jsou v té kuchyni nebo co jsem poslouchal ty podcasty, tak všichni tohle jako říkají, že prostě Placení těch faktur a tyhle všechny věci je nejhorší. Já na to mám mámu a mm -hmm, mm -hmm. Jsme, pak kouknu jednou za, za měsíc na účet, nebo jednou za dva měsíce, pak se nekouknu na to skoro půl roku a říkám, ah, dobrý jsme plus a koukám, je tam o půl milionu víc, říkám, dobrý. Tak teďka podnikáš čtyři roky v tomhle tom, veď? No, nebo přesno necelý čtyři, no. Nebo a jaké jsou další plány? Teďka, teď jako plán žádný, nebo jako v hlavě jich je hodně, těch plánů, ale teď, teď je zajet dva týmy tak, abych s tím byl spokojený. Máš nějakou představu, kam bys to jako dotáhnul? Kam bys to chtěl dotáhnout? Jakou úplně, kam přesně bych to no, chtěl dotáhnout? No, jestli prostě vidíš prostě nějakou síť 40 kebabů uh, prostě. ne. Ja. ne. Ne, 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 to už je, za mě to je, nebo mě furt někdo píše, máte francízu, děláte francízu, nechci dělat francízu, já to mám prostě nastavený, I jako z toho Německa, když jsme prostě to objížděli a měl jsem toho kamaráda prostě, co, nebo co tam má pekárnu, mám pod sebou, já nevím, 20 lidí na sněně, někdy i 40, peče pro, pro půlku Berlína, pro, prostě pro Dánsko, ale pečou jako svoje libanonské věci, tak říkal, že to je nejhorší, furt tady ti někdo nepřijde do práce, tady ti někdo nepřijde do práce, já tohle neřeším, to řeší kolega, takže jako nemám. A pak už je to stavění moc velké firmy a takového toho velkého stromu, že tady je generální ředitel, tady je tenhle, ten má tohle, personalista a tak dále. Moc jako moc k tomu nemám no. M jako mám ještě udělat si jako, jako menší pekárnu, že teďka si pečeme jenom housky, ale potřebuji ještě abychom si pekli jako durumy podle jejich jako, jako představ, protože v Berlíně, když jsem tam jezdil osobákem a prodával jsem nějaký určitý počet jako do tak jsem si je doká... tak on mě je napek, což bylo nějakých, nevím, tisíc, dva tisíc, ale jezdil jsem do toho Berlína každých deset dní prostě osobákem, mm -hmm. nadval jsem to a jel jsem zpátky, což je neekonomický, jo. A pak je jako udělat ještě jednu pobočku, co mám jako v hlavě a to je vlastně všechno dělat jako na dřevěném uhlí nebo na dřevě, no. Mm -hmm. Že mít jako kebab na dřevě, i tu grillovanou zeleninu, prostě si to tak jako celý dělat jako na vohni a tak dále. Akorát tam je velký kámen úrazu, nebo si tak jako nastudovávám, že to nesmí chytnout. No. Teďka děláte kolik jídel denně, ty v obě pobočky? 600. Důle. 600 jídel denně. No, tak ono, když je lepší počasí, třeba, no, jako je teďka, když svítí sluníčko, je 20 stupňů, tak se dá udělat 150 tisíc jako tržba na dvě pobočky. To je super, ne? Máte z toho radost? Uh, jako máme z toho radost, ale když jsem měl, jako a je to teďka tým, zase je to dole čtyři lidi, nahoře jako tři lidi, plus dva a dva, ale když jsem dole měl ten nejlepší tým, který se... Ježiš, to je úplně skvělý, vím si, že tě je 28 prostě a teďka děláte takovýhle tržby, jako... Jo, tak ona ta tržba to je jako je... super, ale uh, zase není to nákup, prodej, kde prostě koupím za 40%, 60% z toho mám a mám tam jednoho na kase nebo jako a jednoho ve skladu, jo? To, to je mm -hmm, super, mm -hmm. jo, že, že tady je to prostě hrozně moc lidí, hrozně, prostě gastronomie je jako úplně jiný podnikání. Uh, v gastru nálada a motivace lidí jak, jak tohle se zajišťujete, že prostě tam nebudou, nebudou nepříjemný, nebo to pořád funguje stejným systémem jako s tím vážením, že prostě to máte pod dohledem sami? My jako nejsme úplně parta jako, nebo teda snažíme se být příjemný, ale nechci říkat, že moto, ale jak jsme parta těch kamarádů a vždycky jsme si o tom pak seděli jako na pivu nebo tohle z tak prostě na blbou otázku blbá odpověď. Takže prostě vy to, vy to, ještě jako tohle ani moc neřešíte, vy, v... Ne, jako vž, vždycky přijdeme, dobrý den, s úsměvem, nevím. jo, že by to nikdy nemělo být jako na dobré, dobré, teď mluvit trošku, možná trošku zprostě vždycky jako dobrý den, co si dáte, tohle sto. Ale říkám, no, když prostě, mě, jako, já se taky občas někým jako pohádám, když mi někdo začne tvrdit, že tady prostě dostal tohle z toho a, a, že znám majitele ze spoda, říkám, a já vás vůbec neznám, tak je to, a vy jste majitel, jo? A říkám, no jsem, no, tak jako já nevím, no. Jo, vít, jako, že když mi někdo jo. jako že do, do obliče, no, nebo ty jo, jako z prostý, nevím, jak můžu být, jako do tu tak ta, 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 to, co to je, jako jo, jo že prostě, jo, jo, že takhle tak, se to říkám, no, a nebo úplně přišel pán, a říká, Stravenka uh, stravenkama. Říkám, no stravenky nebereme. Ale nenávidím stravenky, jako ještě to mám zakázaný od sestry, mm -hmm. protože dělá jako předtím, uh, no teď jak se jmenuje ta firma, která v Sodexu a prostě ne, že to nebude učovat, že to nechci. A on mi říká, no a když jsem tady platil minulý týden, říkám, no když jsme tady dva měsíce a nikdy se tady stravenkama neplatilo, tak jak jste tady mohl platit? No a jsem to tady platil už víckrát. Hmm. Jo a začnou vám prostě lhát no, jako do obliče, tak jako pro to, proč mám být jako slušný? Ale byly nějaký momenty, kdy prostě si si říkal, já se na to vykašlu, nebo Ford. prostě to bylo těžký, řekni mi nějaký. To, to já jsem takový, že to vždycky jako plácnu, ale to, to <tějíiance> <tějí> jako ne, ne, že moment, já to říkám jako často... Mm -hmm. Že bych chtěl mít volno, že bych chtěl zase cestovat a že jsem tři roky byl maximálně v Berlíně a to jenom, že jsem tam byl koupit limonády a domu a zase zpátky a jednou na kamarádových narozeninách na dva dny v Amsterdamu a nikde jsem nebyl víc jak týden, no, tak mám, no to že, jako říkám často. Takže víc volna. No, jako, nebo víc volna, no, to zase já nemůžu mít zase jako tolik volna, mm -hmm. protože... Kolik, kolik jsi měl třeba dovolených za ty první dva roky, tři roky té práce? No tak to se bere jako dovolená, jako jestli má člověk volna, nebo jestli jede tam někam jako do Řecka a válece. Ni nic jako tu Řecko žádný, nebo jako když to beru takhle, tak nic. Nie, žádný nic, žádný dovolený. Ne. Takže ty, ty, jako bereš, do... ty bereš dovolenou, že prostě máš víkend volný. Teďka. No to, to seš rád. No, jako jo, ale hlavně mě hrozně dlouho trvalo jako se předníst, jako že když tam člověk není, že to funguje. Já to jedu víc jako takový jako po tom německým způsobu nebo potom tom tureckým, jo. Jako prostě turecký, prostě berlínský kebab nemá žádného manažera, jo. Tam jsou dva, dva frajeři, co to prostě kráje a jeden čest, třeba, jo, když to řeknu, nebo v, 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 tak, takhle, to nějak je, nebo někdo, kdo něco připravuje, krájí to nějaká prostě... Turecká bába a dva prostě co vydávají, no, pak se otočejí a jdou dál a tam mají jaké úplně jiný otevírací doby, protože je to velké město, jsou zvyklí prostě být furt na ulici, takže otevíračka je od 11 do 4 rána, takže se nějak protočí a jdou. Jaký jsi měl zážitky třeba ze zákazníkama? Pani, když četla článek, si jako teď, jako když četla článek z Forbesu tak říká, že jsem jako její motivace, no, nebo vzor, tak jsem si říkal, mm -hmm. jako je to dobrý, ale v, nevím, jestli jsem nějaký vzor nebo jako motivace. No je to inspirativní. No jako je, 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 to, ale já to zase jako, tak, jako až tak jako neberu, nebo prostě jako dělám, jako, že, že, mě to jako baví a... No a jaký to je pocit prostě po pár letech podnikání takovýhle úspěch nejenom jako finanční, ale taky i mediální, že ty lidi to oceňují, že se tě všímají, že to, že to vidějí, to je skvělý ve 28 letech být ve Forbesu a, v, a, a aktuálně si jo, myslím, že byl a další, reflek, další sám, noviny. No, no, Tak jako je to super, jako, jako neříkám, že to je jako, š, jako, špatný, no. ale člověk tomu prostě v obětu je tomu jako spoustu času. No. Mm -hmm. Kdybych jako chtěl žít takový ten běžný jako, uh, život, co prostě, že někdo chodí na osmičky do práce, pak jde s večer na pivo a, a víkendy má volný, a nikdo mu nevolá prostě v sobotu nebo ten jako nebere telefon, tak jako dobrý no. Člověk to prostě v je tomu hodně no. To jako plus, plus říkám no, bylo to jako štěstí, že jsem našel tu prostě to místo jak bych, na tom trhu s tím prostě, kde byla ta velká mezera jako v tomhle tom, no. Plus to se jako lidi zamilovali, jako v Berlíně to prostě jaký milujou a, a to furt a tak prostě tady to chybělo no. Mm -hmm. A to, ono to bylo jako, Nechci říct jednoduchý, ale je prostě, když jsem nějaký koukal na Polo na no šéfe, a všechno má být domácí, všechno má být domácí, tak prostě ten kebab nejde domácí, no. Mm -hmm. To jako jeden, prostě dvě a dvě si dá člověk jako dohromady a, a vznikne to, z toho, tohle, z toho. Akorát prostě jsou, burgu, burgeráren prostě tady je hrozně moc, jak je těžký udělat něco, jako prorazit mezi těma prostě dobrýma, jo. V tom kebabu nebyl jako nikdo, kdo by byl dobrý. To je pravda to, je, jo. to byl skvělý nápad. Opravdu říkám, jako, jako že... burger udělali lepší burger, než už tady tak Tady jich jako prostě spousta, jako prostě a hmm. já, já nevím, tam je prostě jsou skvělý ty z Brna, ten půjček Brno, tak ty taky mají nějak jako dopravy a jsou furt další, jo, Mr. do skvělý prostě slidery. Jo. A kebab a, není žádný. Ale kebab prostě tady nebyl. To bylo to jako. Prostě díra na trhu, jo, prostě hodně, fo, fo, jako nejsem Aziat, ale jako fo, Fočko taky, prostě Foček najednou, všude byly čínské restaurace, já takhle mám evidovaný jako trh hodně, že já teďka nevím, jako s čím, s čím se, se, nejdřív se rozjel pitel s kebabama, pak ze všech čínských restaurací se začaly dělat jakoby Fo, a pak se rozjeli všude barbershopy. To úplně takhle, prostě ta Praha se jako mění těma uh, nebytovými prostorama jako vždycky dole. Tak nejdřív byly kebaby, úplně to jel bum, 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 pak najednou všude fo, a pak všude barbershopy. Lidi kopírujou, no ale Větnamci jsou v tom nejlepší, jako ty fočka, opravdu to byla extrémně rychlá pro mě, no. jako No a teď ještě paradox toho, že my vlastně jak máme to, to meníčko, tak... Tak teď vlastně, nebo už vím, že bylo předtím jako pár, že někdo někde gemíze kebab malostranská, ty už zkrachovaly, teď je někde na Edenu. A teď mi někdo posílal z Butovicí, že nějaký gemíze kebab a ještě naše šavarma a všechny tyhle sty mají úplně stejný meníčka, nebo jako ne úplně stejný, ale že ty meníčka jsou prostě černý, v obrázky, bílej text, jednoduchý, prostě všechno to okopí No a teď jako mi kamarád posílal, jako že, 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 je tam jedna dobrá ta šavarma a teď to má úplně stejný. Tak jsem tam poslal kolegu, říkám, no to jako my jsme za ty obrázky prostě platili, jako to jsou autorský práva, platilo se prostě za to jako x tisíc, že to někdo maloval ručně dával to do vektorů a tak dále a tomu jsme jako řekli no tak to tady mějte jo, a pak vám přijde prostě předvolání prostě žaloba jako že prostě já tady nedám nikomu 30 tisíc za to za obrázky aby si to no ale to já měl na internetu to našeho říkám no to je skvělý no ale tak Taky najdu na internetu. A úplně to stejný, i venku prostě z toho říkám, no tak to už je mohl, že na těch butovicích to někdo aspoň jako překreslil, že to vzal zase z toho jako inspiraci, překreslil to, tak říkám, no, tak za chvíli bude prostě, všechny budou jako kebaby černý s bílým textem a všude budou jako ručně malovaný v obrázky, no. A já jsem si říkal, nebo za mě je to hrozně jako trapný, že i v tom jako Německu prostě každý kebab jako je skvělý, ale každý to má prostě jako jinak, že nikoho to jako nenapadne. Samozřejmě kámoš, který dělá toho grafika, který tam žil jako nějakou dobu v Berlíně, a říkal, no protože by ti tam přišli Turci s mačetama, to by bylo jednoduchý. Máš uh, nějaké jako, typy na podnikání v gastru, co by, co vidíš jako potenciál, že by dneska mohl někdo začít dělat dál, stejně jako ty si viděl ten kebab? Ty bych měl, ale jsou tam problémy, nebo jsou tam ale, že tady není pak ta surovina, jo? Tady. to říct? Co, co by se začal dělat? Ty problémy si musí vyřešit jako každý už, sám. Už, už předtím jsem měl jako, když jsem měl stánek, nebo t, t, první na začátku, tak mě hned jako tako al, al pastor, prostě dělají to jedni kluci z Amby, myslím, že dělají i v Amby a mají to jakoby bokovku. takže tohle to Jak se to jmenuje? Tako alpastore, Je to vlastně to stejný, vychází to z toho grilu, z toho vertikálního grilu. Akorát nahoře je prostě jako ananas, dole taky ananas a jsou to prostě jenom takos prostě s odřízným ananasem a s masem. Já nevím, prostě je toho spousta, jako, že tohle mě napadá, protože jsem jako věrný tomu jako vertikálnímu grilu, jo. Ta šavarma, taky. A třeba mimo gastro, nějaký typ na podnikání? Mimo, na podnikání. Mm -hmm. Tenisky, protože s tím mají kamarádi v obchod, jako, to, je, mm -hmm. to je za mě jako dobrý biznis. Co to stavě... je za obchod? Section. Section, mm -hmm. Section. Přeprodávají nějaké limitky? přeprodávají nebo... limitované edice, oho. zase ten trh jako s tím covidem prostě je nějaký takovýhle hodinky jsou dobrý, prostě jako luxusní, ale říkám, to už je prostě jako velká investice, ale co, jako mm -hmm. zase člověk nesmí se bát, jo, prostě před tři, třema měsíce má zase nějaký prostě padají, nějaký rostou, musí se v tom člověk jako vyznat, to i s těma jako teniskama, ale tenisky za 4 tisíce versus hodinky za 400 tisíce mm -hmm. je trošku jako mm -hmm. jiný rozdíl, samozřejmě jdeme pak s těma hodinkama vejš, s těma botama jdeme, jdeme vejš, jako byt Ale nějaký obchod prostě přijít na to, co se dá koupit levněji, no, prodávat to no, dráž, prostě no. a to, tohle to jako, jako přeprodej že to jde jakoby, že to je sekundární trh, mm -hmm, mm -hmm. ale mám kamaráda, který jako žije jenom, že nakupuje věci na Bazoši a, a prodává je dráž, že se tam objeví dobrý kola na, na Bavoráka, mm -hmm. Prodá je pak dráž, no, že ví, prostě prodávaj se za 30, jsou tam za 25, napíšu mu, přijedu ještě dneska, jsou za 20, no a pak je tam nechám za 30. No. Mm -hmm. Když jsi začínal čet si nějaký knížky nebo ne, já ne? absolutně nečtu. Aha, aha. Já ale... jsem jako hodně jedu jako videa a jako když jsem jako zkoumal tu gastronomii a tohle, tak jsem měl jako hodně YouTube a nebo jako Google jsem něco jako googloval, ale pro mě jako žádný jako motivační a tyhle ty, ty knížka nebo její poslouchání nějaký podcasty o motivaci, co to ne. Yeah, formal, mmit, jako, mm, že já se v tom zavrtám a prostě radši jako jsem koukal a tady tohle z toho a místo toho, abych prostě neměl jsem čas jezdit je po, po Izraeli, tak jsem si našel prostě nějakého e, youtubera, který prostě tam jezdil a koukal jsem Hle, tohle, takhle, tohle, tohle je takhle, tohle. Samozřejmě mm, tu chuť mm. necítím, ale pak si můžu Googlevat, jako ty recepty na to, a takhle se v tom vrtat. Že to je jako, kdybych dělal člověk bakalářskou prostě práci na to a jenom objevuje tohle píše si, ale nikdy tam nebyl. jako Nikdy to jako ne mm, neza nezažil ani toto. Ale Google je ohromný zdroj informací, že tam vlastně najdeš ne, ne, všechno, co chceš. co? Google a YouTube, no, a, za insta darmo. a Instagram. Zadarmo. No. Instagram je to stejný, že jako to, to mám spoustu prostě, ani nevím, já mě to nepřečtu, ten název té stránky je prostě nějaký turecký recepty úplně, tam jede, jako nikdo tomu nerozumí, ale je to tam rozepsaný, jenom co to do, co, co to do, o, dá se to překopírovat, no. A to mám prostě jako jiný, no, já říkám, já nebudu jako nejlepší podnikatel, asi nebudu jako v, nej, jako v nejvyšších číslech, nevymáčknu z toho, že to asi nejvíc, jenom prostě mě to baví, jako jsem šťastný, když těm lidem to chutná, jako říkám, nebudu zklamaný z když mi pán řekne, že tam je málo masa. Jo. Máš nějaký vzor, nějakou inspiraci? Jako spodnikání nebo může jako. může být spodnikání nebo i v soukromém životě. Jo, to je jedna. V soukromém úplně asi ne. Jako, v podni... jako takhle. Mně se líbí jako ambiente, jak to jako funguje, jako mm -hmm. co se týče, že má jako víc těch věcí a má to už takový to jméno, že se to otevře mm -hmm. a prostě jako funguje to na 99%. Mm -hmm. No a tak tak jako pan Karpíšek je asi velmi úspěšný, tak to je jako dobrý, jako z toho jídla a když to beru jako z těch, z těch kebabů, jako na který koukám, já nevím, mě přijde jako každý jako zajímavý, který má jako udělá, má dobrý jídlo, funguje mu to a, a jako za mě lepší, jako ještě jsou ten jako fast foodový prostě, nebo mm -hmm. jako je ti to rychlý, jako že prostě nechodím do fine diningových restaurací a ani mě to jako nějak neláká. Jsem takový kluk, co chodí jako v teplákách, nebo musím oblek, aby šel jako prostě doraz, jako za mě můžou být mnohem lepší, nebo tam to je zážitek prostě, jako je to něco jako úplně jinýho. Ale než jako jít do restaurace a nebo si dát jako krutej street food, tak mi přijde lepší krutej street food. Mm -hmm. a klidně si to snít jako u stánku. Mm -hmm. Ale to je jako tou mentalitou jako za mě toho Berlína. Mm -hmm. Jsem z toho byl prostě nadšený a baví mě to jako furt, mm -hmm. že prostě tady, tady nefunguje to, že bude venku minus 10 stupňů a je tam krutej prostě uh, nějaký tajský kary a, a fočko a jsou tam dřevěné lavice, které jsou úplně jako masivní a dějí tam v těch minus 10 a jedí to kary prostě na té ulici. Jo. Mm -hmm. To tady jako nikdy nebude fungovat. Já si nedokážu představit, že by tady seděli ty češi v těch péřovkách a jedli by tam to kary prostě a bylo by tam minus 10, jo. Ale ty bys mohl prostě o těch surovinách a o těch masech povídat nekonečný hodiny. No, to je dlouhý proces a všechno, no. Ale řekni mi spíš, jak se změnil tvůj osobní život. Prostě z kluka, který pracoval dáma na rohlíku, rozvážel tašky, tak během pár let ty seš, ty seš jako... Já bych řekl, dá se říct, veřejně známá osoba, díky té díky uh, no. mediální smršti, co tam proběhla, byl jsi ve Forbesu a v dalších těchto formátech, jak se změnil tvůj osobní život? Furt stejnej. Furt stejnej? Mm, furt stejnej? no. Akorát prostě víc práce méně práce, no. Není, ži jako není žádný volno a... Já ani moc jako, jako, já bych nikdy ani nedával moc jako svoji fotku, já nechci být jako někde nějaká celebrita, ani se tak jako, ne, jako ne, ne necítím, no prostě jsem kluk, co dělá prostě kebab. Plníš si nějak svý sny? ty jsi říkal, že jsi takový materialista, přinoslo ti to možnost prostě kupovat si nějaký hezký věci, který jsi chtěl jako dopřát dřív a nemohl? Jo, tak jak, jako, jako určitě no. Ale tak já si si kupoval věci jako prostě jako předtím no, jako Není to jako, že, že já se mě jako takhle, mě baví jako i, jo, jak bych to řekl, i kdybych neměl jako, nebo ne, neměl peníze, vždycky jsem měl jako peníze, jo ale uh, vždycky mě zajímala jako móda a prostě mm. ty, ty, věci zase jako kolem toho, jo? třeba přítelky to, to jako moc jako nějak mm -hmm. nebaví, já jsem takový jako spíš jako vě větší, větší, jako nakupovatel, jo? že prostě už tady jsem chtěl mikinu, já nevím, jako ale uh, už jsem ji měl, já nevím, no? teď jsme to řešili nedávno s kolegou, já nevím, 2015, jsem mm -hmm. se nebo jo, ještě dřív, prostě sedm let zpátky, jo? a prostě to takový jako materiál, se, že taky myslím, že 2015 taky jsem jako šetřil a koupil jsem si jako první prostě jako by brzo, jo, hrozně. Jo, že, Nevidíš to, ale ty jako ty, ty nevíš, kolik jste vydělávali po druhém roce, ale víš, že v roce 2015 to skoupil... si pamatuju, protože, protože... <laughs> <laughs> ale já jsem měl třeba iPhone 4, úplně rozpadlou z toho, ale hodinky jsem měl prostě jako drahý. Jo, jo. Jo, že a, a, a jako já jsem se je nekupoval jako nový, to byl jako, to byl skvělej káv, by se, teďka bych je prodal furt za stejnou cenu, co to. Ahoj, mm -hmm. že prostě úplně, my, no, měl jsem na výběr nějak dva, kdy byl jako Vacheron Constance, a nebo, nebo Breitlingy, a kamarád mi říká, no tak si vem ty Breitlingy, no a v té době stále, 50, 50, 57 tisíc, napsal jsem pánovi, jestli, že přejedu hned, on teda byl z Plzně, jsme se sešli někdy na Zličíně, a dal se za ně 51, no. A teďka bych si je mm. prodal furt za 51, za to no. Samý. no. Takže jako není to investiční, jako je třeba Rolex nebo nějaký jiný značky, mm. ale, ale jako máme do dneška, no. Mm. Akorát do práce prostě hodinky nenosím, protože to, to jsem jako prostě v masnotě, jo. Mm. A člověk tak jako načichne a tak dále, no. Ale Pojďme ještě říct, kde tě ty posluchači, kde vás ty posluchači můžou najít. Takže jednu pobočku máte u těch lázní v Praze, už... přesný, v Podolí, přesný. přímo naproti hlavní, hlavní bráně, že jo? No, kousek od brány, vlastně mezi bazénem, přímo je to zastávka dvorce, mm -hmm, zastávka. tramvajová mm -hmm. nebo autobusová, tak hlavně jako na tramvajový, a druhou máme roh Londýnský a Rumunský ulice, mm -hmm. takže je to Rumunská 26. A nebo když budou se chtít podívat na to jídlo, který děláte, tak máte na Instagramu stránku, jsem no. koukal. Gemize Corner Kebab. Gemize Corner Kebab. Stečka, myslím. OK, Filipe, super, ale díky, mně se to líbí. To jako, to je, jak ti psala ta jedna paní, že ji inspiruješ, to tak je, ten tvůj příběh je rozhodně inspirativní jako za tři, za čtyři roky dosáhnout tohohle z toho, dosáhnout takovýho hypu a vůbec jako začít měnit celou část toho jednoho segmentu, jo, kde je prostě x tovek z těch restaurací a vy přijdete s něčím novým, je prostě fantastický, takže já vám držím palce. Díky. Díky moc. Děkuji. Taky. Ať se daří. To bylo taky. Čau, čau. se ti to? Tak se přihlaš k odběru, ať ti neutečou další epizody. A samozřejmě to můžeš sledovat i na Instagramu a TikToku. Jelikož tohle je strašně dobrý podcast, tak bych teďka ukončil všechno, co děláš. Otevřel bych si ten Instagram, napsal bych tam Patrick Burian a dal bych hnedka follow.